Ahojte akvaristi, dneska vám ukážu náš odkalovač, který jsme tak nějak vyrobili s Tondou. Tohle je takový speciální odkalovač, který vlastně slouží k tomu, aby se odkalil čurbes z akvárka z nedostupných míst. To znamená třeba mezi kameny, kořeny, kde prostě běžný odkalovač nedosáhne. Tak jsme vyrobili tady takovýhle s pipetou, díky které vlastně dokážeme, když to zmáčknete ten balónek, tak vlastně čurbes, ten detrit z akvária, jak kdyby rozkalíte trošičku a hned to nasáváte. Tím pádem se můžete mrknout tady. A hned tady je to samozřejmě teďka jako dostupný, ale dá se to právě i na hůř dostupných místech a krásně se to po zmáčknutí té pumpičky, tak se to krásně rozkalí a hned se to odsává, takže odkalíte opravdu detrit i z nedostupných míst v akvárku. Je to napojený, teď se tady na to mrkneme, je to napojený na ten běžný odkalovač, který můžete nakoupit na surpanshop.cz za nějakých 79 korun. Stačí tu hadici nahřát a dá se to napojit, stačí pod teplou vodou. A pak tím pádem máte i pumpu a můžete tu vodu v podstatě odčerpat přímo, bez nějakého nasávání. Takže ještě tady poprosím do těchto míst. Tak. Krásně se dá odkalit hůř dostupných nebo nedostupných míst. Takže takhle to vypadá. Tak jo, mějte se, ahoj.